Ahoj děti, stranu 50 nadepsanou D6 zakončíme pátým cvičením. Tak, zadání. Spočítej a napiš. Tak, sloupečky. První sloupeček 17 minus 5. A pozor, 17 minus 5, co si můžu tady napsat, který příklad mě může pomoci? 7 minus 5. Rovná se 2. Takže 17 minus 5 rovná se 12. Nezapomínám, že už počítám další desíce. Tak další. 16 minus 6. Tohle je to, co si vypočítám v duchu. Takže 16 minus 6 rovná se. 13. Klidně, když to potřebujete vidět, si někde bokem napište ten příklad, který vám pomůže, ale potom už říkejte jenom to, co patří do tohohle příkladu. Rozumíme? Bez Bezva, tak se puste do dalších sloupečků, no a až to budete mít hotové, tak si video zase puste a porovnáme řešení. Tak jdeme na to. 19 minus 3, označil jsem příklad, který vám může pomoci, rovná se 16. 18 minus 4 rovná se 14. 18 minus 6 rovná se 12. 17 minus 1, tak to je rychlé. 16. A pozor, 20 minus 5. Takže ten příklad, který vám pomáhá, je tenhle. Rovná se 5. Ale pozor, tady je 20. Takže já jsem rozbil tu druhou desítku, dostal jsem se do té předcházející, rovná se 15. Pozor na to, když odčítám od celých desítek. 19 minus 6 rovná se 13. Tak já si myslím, že to můžeme ještě zkontrolovat tady. Tak, teď se mně to podařilo. 12, 13, 16, 14, 12, 16, 15, 13. Fajn. Tak, vy to máte taky dobře. A i tenhle ten příklad. No, tam by mohl být trošku problém, když vypočítáte několik podobných příkladů, jako 20 minus 2 rovná se 18, tak to určitě půjde.